Tak tak teď nevím, pařížská to není, Elišky Krásnohorský tuším. Každopádně je to zatýkání do bytu paní Konášový, která má okno tady a tady zatýká. Takže jediný, co tady na té střeše je, tady je volná plocha, to by musela být prasklá taška, tady nic takového není. Co bylo nejblíž je tohleto okno střešní, tak tam jsem porozkryl tašky, protože často to bývá nahoře, tam, kde je oplechování, tak vlastně všecka ta voda, co steče na ten horní rantl toho okna, tak pak jede do levýho nebo do pravýho žlábku, ale tady je to udělaný jinak. Tady je to udělaný takhle jako festovnější, tady to vlastně nejde k taškám vůbec, takže by tam nemělo zatýkat, i tak jsem to teda rozkryl, pročistil jsem ten žláb, ten odtokový kanálek, nikde jsem nic neviděl, ani se mi nezdálo, že by byly ty latě vlhký, nebo že by tam to zatýkalo to, když by tam dlouhodobě tekla voda, tak by určitě tam byly nějaký mapy, nebo by ta lať byla strouchnivělá, tady nic takového není. Tady ta oprava sice vypadá, že je jako trhnutá, ale to je v pořádku, to na to nemá vliv. No nicméně, heuréka, našel jsem tady prasklinu přímo v ploše toho žlabu. Jo, takže to je ono. Tady je krásná prasklinka, aspoň teda doufám. Jsem to ještě teda nezkoušel přesně, ale jo. Vidíte to. Takže to je krásná ukázková díra. Tak zaplať pánbůh, myslím si, že by mohlo být od zatýkání konečně pokoj. Tak jo, jdem na to.